Čau, Co nás lidi. napadne? Je tady Janko. Čau. Jo, já Sáťa. tě vítám, Janko, i když to Péťa. není u mě ve videu. No, já se jenom tak jako poslouchám podcast, od toho se hraju fifku. Kuba má Fifu, ještě kterou jiný jsem podcast, nehrál. Takže to nestíhá. Chápete? Naposled jsem hrál Fifu 15. Nešlo, i když Než vůbec začneme. nevíš, jak se to dělá. Než začneme A- si Péťa napítaj srdček, Tam protože si je. smrdí zuby. A to taky bylo naposled, Peněz co nám jsem předal jako nějak papal fotbal prostě sledoval, a- takže to je absolutně nemám tušení, Asi 3 lidi nezávisle na sobě. jsme kdo řekli, kde že musí hraje být a lidi. je mi to actually Já jsem jedno. nemohl jít, protože jsem Akorát jsem měl dostal nějaké na peníze na Steamu, Steamu, moc- tak jsem si řekl, ale jo, jsem si zjistil jsem, že koupíme jich si mám málo, Fifu. takže jsem si Kámo, musel jako koupit. prostě jako jako prostě prostě Hrál jsem pár zápasů. Hrál jsem pár zápasů. Dostal jsem mi 13. Toxic Waste A má to v hrálo. piči. Já jsem nic neřekl. Já jsem ti řekl, Hlavně- že si máš dát taky. To jo, on se musel Do pozadí tam ale mluví Teď Péťa má už, viděl tu hru hlavu jenom jak Pavlis čuchá Vacek hodně. Brtka. Péťa má už prostě 2 měsíce stačku. A A- vygooglil si, že má rakovinu. No sere mě, střevníku, jako je to tak pičus. byl u doktora, tam mu řekli, že ne. Ale musím říct, že hrajeme ovšem krásný kombinovaný Na fotbal. fóru, První na To fóru. je rakovina, když to googlujete. A já nevím, co je tady nového. Upad mi nehet, tak to máš No. raka, kámo, prostě. Hlavně Naposledy to je jsem se metafora, díval tak na třeba CS, a když když člověk hrál umírá, Fifu. že je něco Ježišmarja, tak to je fakt obrovská prostě šance. rakovina, Je. víš, že někdo nějaký nesmysl. Jo, lidi! Třeba Já, Hmm. proč je to tak málo? Budeme 1-0. Když Masné ruky, kartář chce, protože tak jsem řekne, hrál, "Ah, tak teď se ti zlepší život. A ty do to budeš piče. vidět ve všem. teď." že jsi hrál palačinky. Kámo, ale třeba Rukama. vždycky, když si googluju diagnózu, A mám tak masné ruky. 95% času se trefíme, nevím, jak tam A to nevadí. ty rakoviny pořád. Ten ovladač totiž stejně není můj, a je to nějaký Ale já skurvený jsem opravdu hybrid jsem došel protože do toho, že to je ve tohle, tvaru to bylo ono, že jo. PSkového ovladače a do toho má Rakovina, ale Xboxové tam tlačítka. 90% No ale nevadí, že tak může to jako být i rakovina. moje to ono, když není, že jo. koukáš, co ti vyrašlo A darovanému na pěši, koňovi na zuby, To není co? rakovina. Nehleď, přesně. Ale nevím, proč se mi to tak seká, nevím, jestli mám na piču Ty hledáš na kompl jiných nebo stránkách, internet, víš co? jo. No, jsem Že prostě jenom kokot. porovnáváš ty výrůstky To bude s tím ono. Googlem, jo? zbarvení. To by to dostane na Každopádně prdele. existuje rakovina penisu? Pane Určitě. bože. Jo. Každá buňka A nevím, může jestli mít jsem jako, rakovinu tvrdý že to prdele, označování tak hráčů máš je tak to. na piču, a nebo ten ovladač je na piču, nebo To se nepřenáší opět po hlavě. ta možnost, to jako, není která je normální. nejvíc Dáváme pravděpodobná, na je to, že jsem jako Každopádně- retard. Vlastně Ale to je lidi. pro někoho, kdo by měl hodně malý přirození. Vedeme Že 1-0, si může takže vyučit vlastně. všechno v naprostém Nevím, pořádku, jestli tak tam jak má být. A navíc pak, když mu vyoperují ten nádor, tak on řekne, hele, předtím jsem měl 30. Já jsem Je. negativní najít trošku pozitivná. Ale v průměru. Každopádně, dneska je 2. listopadu. Máte přezutý pneumatiky už? Nemám. Já mám. Jo, jo. A tak Co? Co často chtěl říct? přezouváš Mhm. Počkej, pneumatiky, ne? vole. Já normálně přezouvám tak, jak mám. Teďka mi skončila záruka Lidi, na napište mi do komentářů, co si myslíte o fantastickém podcastu. Celým Dacia servisu. Já mám všechny, od co tam 7 jsou, mám 99, rád, jo, akorát za celý prostě litr. Pavlis mě nějak První člověk, nesedí. co na tom autě odpálil ale turbo. Jako, Říkal, jo, že jsem tak- furt ve silnici, já že jsem mám pičus! Dávají fény, ne? To je to starý kompik, co měl... Dřív jednám, než myslím, ale to nevadí, no. Přišel jsem kvůli tomu o pár vztahů. Když si A opět, můžeme to je tady Mercedesu. velká On si šance! si pustí Viktor Lidi. Já jsem ani nevěděl, že... Musíme spolu hrávat častěji, protože- Ale Protože já jsem ani nevěděl, vidím, ty že nám to technikáři spolu přezovají opravdu na funguje. zvuky. Já jsem myslel, že to má jeden vzorek celý rok. Každopádně, Co vlastně dělalo turbo na těch uh, stranách? Janko si pravděpodobně vyslal, vás to já uvidí jdu spolu fakt zastavím hodně. a vypnu to, že jo? Ne, to auto. Takže To vždycky mi ten napište motor do se vypne komentářů, sám, jako co vždycky- si vždycky- rozebereme při další hře. To auto už nemůže. To musíš ještě týden nechat. Pane vole, Koskáková. vychladnout, vole. To není jako, že to vypneš. To bude nejlepší rok To v je mém žhavý, životě. vole, Kamo to je- 185 to dalo. Možná ne. Kamo, Starý Logan dal 200. Pejťo, to je hazard ze životem. ty Hlavně máš by mě přezutý zajímalo auto. ty piče, všem já to budu střílet, protože Bylo na naposledy zimu, koupil jsem vzorek střílel v nový. Camtasia 8, To je super. a ještě jsem tam měl nějaký ten vodoznak, ale nikomu to nevadilo. Jmenoval jsem se Voluter.cz a dělal jsem fakeové soutěže, No což prostě, kdyby náhodou lidi, si řekl, že se já svazat jako, autem, jo, jako tak rozhodně teďka Jo, takto ale ne dělat tolikrát, nebudu, no. A dali jsme to teď do Jablonce. A kdo mi ne, píše, Bruce myslím, Wayne. že kurva. Teď jsme vedle A něj. proč tím ne, já vím. A taky proč jsem to nemá zjistil, všechno, a proč tím ne, že když tady máš jsem domů? dost Protože on je jako Bruce závislý na Co to mobilu znamená? No, má vždycky a nedokážu dítě. udržet pozornost Počkej, jako ale si absolutně proč? nad ničím, ale jako, Myslíš, že Bruce Wayne- jako my jsme jako hodně jinde, my jsme jak Barcelona, asi asi hodně dávno, ale nevím, fakt Já nevím, jsem jak, byl 30 a mám ve očích. jak Tak to my s tebou teďka budeme je dělat. v To tom naučíme? fotbale. Tak Ne. řidičák už máš, ne? Ježišmarja. To je. Tak mám celou dobu, i No kdybych dobře. ho mít neměl. Tak jenom- Jestli to je legální, to nevím. Tak uděláme video, jak ti budeme dělat instruktora vždycky. Tam Jo, budeme jo. sedět a budeš dělat instruktora. A to si myslíte, že ho přesvědčí Easy, k tomu, easy. že začne jezdit, jo? No jasně. To já musím říct, že týpek je fakt jako, Nebo si seženeme No. v nějaké autoškole. takže takový je někdo to auto horší na než to já. dávno.
Si půjčíme. Tak A budeme to jsem pomáhat. jako nečekal, ale Pánové, no, ještě bych se možná vrhnul jsem na to taky začátek. Děkujeme zakřikl. samozřejmě všem našim členům Nezakřikl a tady lidi. odběratelům na A YouTube. Já bych jenom chtěl říct, hrajeme Divizi dneska 8, to takže bude jako takový si myslím, že dobročinný jsme podtext, protože už je celkem listopad, je měsíc jako vysoko a november, zasloužím si od což je vás vlastně nějakou odezvu celoměsíční třeba. probíhající I za akce tyhle celosvětová videa, co vlastně, jako na na video podporu se natáčím. A boj ono to proti stejně rakovině bude jako na prostaty, piču, můžu to prostě tak říct. A vlastně my jsme přesvědčeni, protože že vy, pánové, nebo my všichni do toho si hraje ten necháváme růst podcast, knír, ale že pořádný mustáž a to je vlastně jakoby jako příznakem necítím toho, že se sám, podporujeme když jako ten takhle hraju. November. A Takže já povídám bych si, chtěl jako udělat cítím se jak takovou věc, kokot trošku, Mustáž November. ale To je No Nut November. No, to může být cokoliv. nevadí. Takže teď si nemám depilovat knírek. Já neznám Měsíc. ten lore, ale, Jej. ale pozor, tam je rakovina. No, lidi. Každopádně, Bude rakovina. to byl ten To byl dvojsmysl. ten joke. Sakra. To je jedno. Zpět k té dobročinnosti. Takže přátelé, kdokoliv teďka tuhletu epizodu podpoří, ať už Hrajte, tlačítkem díky, piče. nebo se stane novým členem, nebo koupí nějaký členství, nebo si dá nový Hero, tak vy všichni, co podpoříte tuhletu věc, tak všechny ten příspěvek vezmeme a pošleme Oho. institut nebo na boj proti tomu Ovšem. rakovině prostaty. Souhlasíte s tím? To je hezký, ne? Tohle se mi Já nelíbí. Pečovi, ty vole. Takže pojďme udělat takovouhle dobrou věc a pojďme dneska podpořit. Ty Takže pokud vole. nechcete poslat sami všechno, co přijde teďka nově na podcast, ať už v členství vaše a tak dále, dáme to všechno na Movember, na tenhle ten měsíc. Jako vy máte všichni A já mám teďka Ne, já jsem chtěl také projet všechny jako... vždycky Za čem mě bude těsně kýna? před Jo, jo. Vodňánka laser, knír, aby ale. to nebylo vidět. Sorry lidi za To je od tebe knír, ale. odmlku, musel jsem si To je poradit s pravda, právníkem. Ivous. Každopádně, Já jsem říkal, že by ti to Dobrý nevadilo. knír, když... co říkáte na nový sestřih, které až Kubek, jako Všichni píšou, ať byl už vidět. se mi se oholí. líbí. Ale ty máš Musím dobrý říct, že knír, mu ale to jo, jako nehodí. opravdu Dobře, sluší. dobře. Počkej, ty máš knír? Teď Ty ne, zrovna. Pičo. Ale že tohle je zapuštěné jako. Ale lidi Tak, jako, tak bych chtěl říct velkou novinku vlastně. my jsme hodně na jiné epizodě, úrovni, myslím si, kterou že jsme si točili s zasloužíme Leou lepší Brichtou. divizi. A Musím já odpovědět na dvě být ním, věci. tak já bych Jsou to, že jako jsou dal takový rage quit. inspirační, motivující a takový komorní. Dal bych ho, Tak, pár regulérně. z vás, nebo bylo vás docela dost, psalo, že to nebylo tak veselý, jak by mělo. Hele, Leo měl den blbec ten den, což se může normálně stát. Co takže je do bohužel staly se piči? mi nějaký věci, ale už jsme měli naplánovali ten podcast, tady jsme to točili, takže aspoň to mělo trošku jiný nádech a my to teďka vyvážíme tady tím Jo, jo. zase. Ale Je co to chci tak říct, lidi. Leo Brichta se stal novým členem týmu Swaglift. Swaglift! Vlastně, That's right, Swaglift, lidi vole! těšit na nějaký další videa a tak dále. S tím, že na něčem jsme se už domlouvali a prostě ten